Takže zdravím vás, dámy a pánové, a vítejte v dnešním videu a hned na začátek tohle videa bych vám chtěl popřát šťastné a veselé Vánoce samozřejmě. A tak bych vám chtěl říct něco ohledně Saku. V mojem Support Creator Code máme teďka něco přes 120 lidí a pokud tam bude 150 lidí, tak udělám giveaway o Minty Code, takže určitě budu moc rád, když si mě tam dáte a koupíte si nějaký ten hezký vánoční skin. Každý, kdo mě pošle na Instagram, který je v popisku videu, video, jak natočil něco, jak si kupuje na můj sak, tak mu samozřejmě poděkuju a poté si ho přidám. Ale to není, o čem je tohleto video. Hej, v tomhle videu bych vás chtěl pozvat na 24-hodinový stream, který bude probíhat 26.12. od 10 hodin ráno do 27.12. 10 hodin ráno, klasicky, 24-hodinový stream, hej. Co tam bude? Bude tam Fortnite, bude tam Shake, budou tam asi filmy, možná Dark Souls, uvidím, takže tohle všechno tam bude, takže budu moc rád, když právě tam přijdete. A jo, jak říkám, bude to vaši 4-hodinový stream, určitě tam budu hrát právě s těma, co mě mají přidanýho, díky tomu, že používají můj Support Creator Code. A jo, takže stream samozřejmě bude na Twitchi, nebude tady na YouTube, takže vám doporučuji se hodit follow na Twitch, který je taky v popisku videu. A ještě bych vám chtěl poděkovat za 7000 odběrů tady na YouTube, moc toho vážím. Každopádně takže tak, to by bylo všechno. Ještě jenom šťastné veselé Vánoce a krásný nový rok. A jo, děkuji, že jste se na tohle pozvánku podívali a zatím čus.